Přišel jsi na kluka, jo? Kluk. A jo, ono ti to napověděl ten obrázek tentokrát. Tak, co pak máme tady? Stůl. Tak a co pak se hodí z těch modrých? Voda. Co se hodí do stůl? Ale. Vza. Ale to není vza. Kájo. Váza. Váza. Spíš váza. Tak dej stůl k váze, ano. Tak. Mlín. Mlín a co pak? Voda. Tak a proč pak patří asi k mlínu voda? Mlínu patří voda, protože to mele. Ale a jak to mele? Jak voda mele vodu? Teda jak takhle voda mele... Takhle se točí a bere tu jakoby vodu. Ano, to mlínské kolo, na něj teče voda, že jo? A díky tomu se to točí a pak tím pádem se dá mlít. Hrad. Hrad, ano. Rom. Tak to asi nevydrž, Vašičku. Král, hrad. Tak ke hradu patří král, dobře. Mrak, hrom. Hrom. Hokej, hra. Mhm. Tak. A poslední? Drak, prot. Pro, vás. Ne, drak. Pro vás? Ale pro vás asi ne. Co pak patří? Plot. Ale. Drap. Já drap. Si myslím, že asi... Drap. A možná pro vás? Já nevím. Možná asi, že uvážeme draka na pro vás, že jo? No, ne. Tak tam jde pro vás.